Ahoj, já rovnou se s váma vlastně loučím, protože běžím dneska zase na ten jogový kurz a vracím se až po 6. večer, takže vás tady nechávám samotný. A zatím. Tak to bude dneska ještě hodně zajímavý. Ahoj, je 9:30 ráno, nebo spíš dopoledne. A dneska to mám na starost já. Začínáme Vincentkou. Sakra. Tak předtím se mi to moc nepovedlo. Ale naštěstí. Tady máme železné zásoby. Každý pořádný ráno musí začínat čajem. Aerem. No a já už začínám mít dost velký hlad, takže jdem dělat snídaně. Budou to topinky. A k tomu si dáme třeba tohle. A taky něco sladkýho. Třeba tohle. A budem potřebovat ještě tohle. A možná by bylo dobrý vzít ještě tohle. Jdem na to. A tohle je výsledek. Mám velký hlad, takže se jdu do toho pustit. Jak by řekla malá Nelinka, prostě hamňam. Tak. Jak vidíte, už jsem po snídani, bylo to výborný. A teď bych vám chtěl ukázat, co mám všechno dneska v plánu. Protože mám poslední dobou problémy s prokrastinací, připravil jsem si na dnešek takovýhohle pomocníka. Jak vidíte, mám tady celkem dost úkolů, takže už o tom nebudu moc mluvit a rovnou začnu. Asi to vezmu takhle. Nejdřív uklidím, zaleju kytky, pak bych vás vzal na procházku, no a ten zbytek to ještě uvidíme. Je lehce pojedný a ty úkoly mi zabraly o trochu víc času, než jsem původně plánoval. Začíná mít už trochu hlad, takže si dám tamhle malou svačinku a za chvilku se pustím do oběda.
K obědu jsem se nakonec rozhodl udělat salát. Bude to takový lehčí salátek s trochou fazolí a tímhle s tím tofu bazalkovým. Nakonec to zakápnu asi jenom citronovou šťávou a možná ještě něčím to uvidím. Jinak klasicky nějaká zelenina. Takže paprika, červená, zelená a i bílá. Další ingredience jsou okurka, tak, půlka toho tofu a půlka konzervy fazolí, kde teď mi jedna utekla. Tak, už jsem tam přidal nakrouhanou mrkev. Teď tam švihnu ještě trošku salátu. A už to bude pořádná kupa zeleniny. No, dobrý. A takhle dopadla ta zálivka. Je v tom olivový olej, lněný olej, trochu sušeného česneku, pár lístečků bazalky, sůl a pepř. Trochu to zamíchám. A jde to tam. No a takhle nějak vypadá finální produkt. Nejlepší na tomhle salátu je ta kombinace bazalky, citrónu a sušeného česneku. Je to fakt výborný, ta zálivka se povedla. No a já se jdu do toho pustit. Tak právě jsem dojet, bylo toho celkem dost, takže jsem ještě něco schoval do ledničky. A možná si to dáme jako takovou pozdní sváču, nebo to nechám na zítra. Ale taky to znamená, že je čas na malou rekapitulaci. Celkem dost jsem toho udělal a teď bych chtěl vyrazit na tu procházku. Po cestě si zastavím na nákup a ještě musím vymyslet, co přesně bude k té večeři. No a když mi zbyde čas, tak si zkusím ještě zacvičit a trochu si stříhat tohle video. Už jsem se vrátil domů. Všechno, co jsem potřeboval, tak jsem nakoupil. A teď si myslím, že je úplně ideální čas na to dát si odpolední kafe. Tak a teď už to bude vlastně jednoduchý. Dáme tam trochu kafe, aby mohlo stačit. No a teď přijde to nejzábavnější. Pěkně to přefiltrujeme. A může se podávat. Pecka. No, aby to bylo ještě lepší, tak si k tomu dám tady tyhle ty moje velice oblíbené manerky Crospino. Ty jsou fakt výborný. Úplně jsem zapomněl vám ukázat, jak dopadly ty nákupy. V Kauflandu jsem teda koupil tady tenhle sýr, který bude dneska k večeři, protože jsem konečně vymyslel, co budu vařit. Budu dělat boloňskou omáčku se špagetama. Pak jsem koupil v Kauflandu ještě tady tuhle zakysanou smetanu. Ta teda není na dnešek, ale myslím si, že se nám bude hodit a je fakt výborná. A v DMku jsem koupil tady tenhle ten vanilkový puding, ze kterého za chvilku zkusím udělat dneska na večer takový malý dezerty. A možná toho bude docela dost, takže to zůstane i zítra na snídani. Pak jsem si koupil tady tuhle tu limču, která je fakt výborná.
A je to asi hlavně proto, že tam je fakt docela velké množství grapefruitové šťávy a je fakt lahodná, tam je hodně chutná. No a taky jsem nám koupil černý čaj, protože jsme vyčerpali všechny zásoby. Tak a já se jdu pustit do toho desertu. Rozhodl jsem se, že udělám takový puding s ovocem a s lotuskama. Zkusím to dát do tady těchto skleníček. Ty dvě malé budou dneska na večer a ty dvě velký zítra k snídani. A až nakrájím to ovoce, tak to s těma sušenkama dám prostě do té skleničky, zakápnu to tím javorovým syrupem a pak to zaleju tím pudinkem. Jo, abych nezapomněl, tak na ten puding použiju tady tohle mandlový mlíko a tohle je myslím z Lidla. Tak, a tohle je výsledek. Myslím si, že se to hodně povedlo. Doufám, že to bude vynikající, protože to stálo docela dost úsilí. Takže já to nechám teď na balkóně vychladnout a tohle je vlastně hotový. Je 17:30 a mně už nezbývá moc času, takže se musím vrhnout na tu večeři. Cvičení asi přesunu na zítra a střih bude asi až po večeři. Co se týče té večeře, rozhodl jsem se, že udělám boloňskou omáčku. Nakonec jsem se rozhodl pro variantu s čočkou a s bazalkovým tofu. A samozřejmě tady tenhle ten recept stojí a padá na dobrých rajčatech, takže doufám, že tyhle ty budou fajn. Jsou v celku, což mi přijde o dost lepší, než když se kupují rovnou už jako nakrájený. A samozřejmě tím, že je teď zima, tak čerstvý rajčata sehnat jako v dobrý kvalitě je podle mě úplně jako nesmysl. Takže sázím na tuhle plechovku. Jinak zbytek těch ingrediencí je jasný. Samozřejmě nějaký koření do toho, tymián, oregano, bazalku. Tu tam zkusím dát jenom trošku a dám tuhle sušenou, i když mám čerstvou, protože nemám moc dobrý zkušenosti s tou čerstvou, ona hodně zhořkne teplem, takže tam zkusím dát tuhle sušenou. No a původně jsem si myslel, že to bude se špagetama, akorát, že teď jsem zjistil, že to nejsou špagety, ale tyhle ty placatý těstoviny. Takže zkusím tyhle ty. No, tady je ten sýr, co jsem koupil, respektive ta náhražka sýra. A samozřejmě tady ten recept je taky postavený na tom, že do toho dáte nějaký dobrý červený víno. Takže já jsem zvolil tady tohle to rulanský modrý, co jsme si přivezli teď naposledy z festivalu otevřených sklepů. Nepadne ho tam moc. Ale myslím si, že je důležitý tam nedávat žádný stolní vína nebo nějaký rádoby vína. Prostě, když chcete mít dobrý recept a dobrý jídlo, tak do toho musíte dávat to nejlepší, co máte. A myslím si, že tohle víno je fakt výborný. Takže jdem na přípravu. Příprava je hotová, mám to všechno nakrájený, připravený a jdu se do toho pustit. Tak jdem. Cibule. Jak jsem říkal už předtím, nakonec toho času nebylo tolik, kolik jsem si myslel, takže cvičení a střih nechám po večeři. No a teď už jenom čekám, až někdo dorazí domů.
Ahoj. Jsem doma. Ježíš, tady to voní krásně. Oh, a je to tu hrozně krásný. Ty jsi nejlepší.